Necítil blbě, ale nebylo to k ničemu. Kdykoliv jsem šťouchnul kouli, nějakou potopila. Kdykoliv přišel ke stolu Begby, podělal to. Ale to je. Takže začal zuřit, víš. Ale nakonec se mi podařilo to sešvindlovat, takže mu stačilo potopit černou a vyhrál by. Zachránil by si čest a no, možná by mi pak neukop hlavu, víš. Takže šel na černou, šťouchnul. Pak to bylo všechno naprosto v háji. Kurva! Vybral si takovýho mrňavýho měkotu u baru. Obvinil ho, že ho rozčiloval pohledem. Věřil bys tomu? Ten srábek se naším směrem ani nepodíval. Byl by ho snad umlátil. Bál jsem se, že se pak dá do mě. Ten Begby je naprostej cvok. Ale je to kámoš. Tak co naděláš? Bučíš? Co vlastně člověk může dělat? Stát stranou, koukat se a snažit se nevměšovat? Begby nejel v drogách, jel v lidech. Na to byl vysazený, to bylo jeho smyslový fetování. Nezvy! No tak, no tak! Ta holka dostala půl litrem a nikdo odtud neodejde, dokud nezjistím, kdo to udělal. Co si zač, kreténe? Yeah!